Takže čus lidi, vítám vás u mého nového videa. Tohle z toho videa dneska si zahrajeme Bed Wars, jednu hru, tohle video bude jenom na zabavení. Takže bude mít maximálně tak podle mě 11-12 minutek. Maximálně, tak vezmu to, bronzu. Třeba ještě ty bronzy. Kam dělej? No dobrý. Teď si vezmu. Bum. Kde je postel? Tak já se jenom vezmu bronzy. Já tu mám irony, to už mám 5 ironů. Dobrý, tak vezmu Madge za 2 irony. A asi i toto. Tak mám 2, ještě jeden potřebuju. No, tak zatím tam dám prostě ten pickaxe a meč, ať můžu hnedka bojovat. Tak mám přesně tak a Speedbridge asi moc, jako já Speedbridge úplně neumím, takže když tak spadnu a chcípnu, to se nevadí. Trošku Komu, já chci spadnout do vojdu, takže si to uděláme tak trošku takhle. Já tam jenom skočím. Kamo, díkec za 8 goldů. Come on. Mám něco dobrýho konečně a nice. Nice. Ty kráso. Ty kráso. Tak, dobrá. To se to ráno. Tak. Kamo. Čítře. Kamo. To jak mě dal. No, nevadí. Takže lidi, asi tak zahrajeme se ještě jednu hru a to bude poslední hra, no. Uvidíme, jak kolik to video jako bude mít ještě minut, protože 4 minutky to je fakt málo. Já pro vás chci dělat nějakou kvalitní tvorbu, takže bych byl rád, kdybyste dali like a odběr a se zvonečkem, kámo. Aby jsem pro vás mohl dělat víc takovýchhle videí a abych to, no. Když tak mi můžete napsat na
Instagram, i když to ani ne. Tak prostě... Tak, počkej, bronzy potřebuju, tak. Vezmu meč. Vezmu bloky a teď vezmu to kámo flaknu asi do ender chesty. Já jsem fakt blbý. A tady potřebuju jenom bloky. Kámo, tam teď postavila linči jedna za druhou, kámo. Já potřebuju irony. A kde jsou irony? Já tam jsou. Já schovám jenom tu ikonku, protože by vás mohla rozptylovat. Tak vezmu tak, vezmu meč. Vezmu ironu, proč ne? Mohu fajčit, tak. To je čí hlava, to zase... Já mám tu dali random hlavu, počkej. Já si nakupím jen bloky. Já jsem blbý. Tam dám stav, ale jedna. Dobrý. Počkej, no tak já se rovnou. Tak a... Dobrý. Come on! Come on, hej! No, jak jsem chcípl, no. Co se dá dělat? Chcípl jsem. Vezmu si tu bloky a... Jdu si pro irony. Teda. Aspoň 13 ironů lepší. Počkej. Kámo, já to nechci riskovat tady k tohle, takže já se to udělám tak a... A já jsem teďka vyplýval zbytečně moc bloků, to fakt nevím. Ale já mám 13, takže za 12 si koupím Protection 5 a za 2 meč. A tak. Tohle to můžu dát do česty. Tak. Vezmeme to takhle a ještě bloky bloky tam faknu a
to musí jenom tak. To mi zase taky. Kámo, no, nevadí, takže já se s váma lidi loučím a čau, čau, čau.